Takže první lekce má název Připomenutí procesu uzavření smlouvy a máme tady vlastně opakování sjednání pojištění. Co to zahrnuje, Ivano? Sjednání pojištění zahrnuje především legislativu, podle které se musíme řídit, jak teda zprostředkovatelé, jakým způsobem mají se ke klientovi chovat, jakým způsobem mají jednat, ale také pojišťovny, jakým způsobem, ne způsobem, ale spíš jaké produkty k tomu klientovi nabízejí ve svých produktech a samozřejmě i ta široká škála připojištění, který ten klient si může sjednat. Důležité určitě je jednání s tím zákazníkem, protože to má také svá pravidla, tak aby ten klient měl adekvátní informace o tom, jaký produkt si sjednává a co vlastně od toho pojištění může očekávat. S tím souvisí ale to, že ten zprostředkovatel musí se zjistit nejprve u toho klienta také určité informace. Bez těch informací nemůže poskytnout tomu klientovi adekvátní produkt. Neméně důležitá je také finanční analýza klienta, kde zprostředkovatel je povinen si zjistit určité informace o tom klientovi tak, aby mohl nabídnout adekvátní produkt. S tím souvisí i zdravotní ocenění toho klienta a samozřejmě jsou tady potřeba i smluvní dokumentace k té pojistné smlouvě. V rámci první části trilogie uzavření smlouvy jsme se také bavili o tom, kdo je regulátor, orgán dohledu a o legislativě. Takže pro zopakování. Určitě často se to plete, tak regulátor, kdo je regulátorem, čili tím, kdo vydává zákony, kterými se musíme řídit, tak tím je Ministerstvo financí České republiky. Orgán dohledu, to je prakticky orgán, který dohlíží na to, jestli vše probíhá tak, jak má, jestli jsou dodržovány zákony, jestli zprostředkovatel jedná tím určitým způsobem a to činí Česká národní banka. Pak tady máme legislativu, kterou je potřeba dodržovat a jí se řídit. Máme tady legislativu, která je tady i řadu let. Důležité je, že od 1.1.2014 tady máme zákon číslo 89 občanský zákoník. To je ten primární zákon, kterými se musíme řídit. Neméně důležitý je ale zákon číslo 170 o distribuci pojištění a zajištění. Zákon číslo 277 o pojišťovnictví. Důležitý zákon je zákon číslo 253 o některých opatřeních proti legalizaci výnosů z trestné činnosti a financování terorismu. A pak také důležitý zákon číslo 101 o ochraně osobních údajů. Co se týká produktů investičních, tak tady bych zdůraznila nařízení Evropské unie o sdělení klíčových informací týkající se strukturovaných retailových investičních produktů a produktů s investiční složkou, takzvaný pod zkratkou PRIPS. A další nařízení Evropské unie, kterým se doplňuje směrnice o distribuci pojištění, pokud jde o požadavky na informace a pravidla výkonu činnosti vztahující se na distribuci pojistných produktů s investiční složkou. A ty známe pod prováděcím nařízením k IDD. V rámci opakování se podíváme na otázku nabídka produktů pojištění osob a máme tady 8 možností. Jsou tady vybrané takové ty základní druhy produktů, se kterými se jednak určitě u toho klienta můžeme si setkat. Jsou to i ty starší produkty, ale samozřejmě jsou tady i produkty nové. Investiční životní pojištění, to je takový ten základní produkt, byl tady řadu let a ještě samozřejmě tady řadu let s námi určitě bude, ale je to produkt, který má spořící složku a tady je dobré připomenout to, že není garance vložených prostředků, který ten klient tam do toho dá. Čili riziko nese opravdu jenom ten pojistník. Naproti tomu kapitálové životní pojištění má také spořící složku, nicméně ta složka je garantovaná. V současné chvíli kapitálové životní pojištění není nabízeno na trhu právě i s tím důvodem, že má tam v sobě zahrnutou tu garanci a to riziko prakticky nese pojišťovna. Pak tady máme další důchodové pojištění, které má také spořící složku a je to něco na způsob toho kapitálového životního pojištění. Pak tady máme čistě rizikové životní pojištění, což je teď na našem trhu běžné. Nemá spořící složku a veškeré pojistné, které platí ten klient, tak slouží na pokrytí prakticky těch rizik.
Pak tady máme další pojištění ve prospěch dítěte. To je obdobné pojištění s garantovanou pojistnou částkou a slouží skutečně na pojištění a pokrytí teda těch požadavků tomu dítěti. Pak tady je samostatné úrazové pojištění, které není životním pojištěním, pokud je nabízeno samostatně, anebo i v rámci jako i životního pojištění jako připojištění. A další pojištění nemoci, které také může být samostatně, není životním pojištěním a také může být i nabízeno současně s životním pojištěním jako připojištění. No a jako speciální položkou je tady zdravotní pojištění cizinců, které není životním pojištěním a prakticky spadá pod pojištěním nemoci. Já se zeptám z tvých zkušeností, Ivano, s čím se setkává poradce jako z této nabídky nejčastěji obvykle? Tak obvykle nejčastěji tím, že jsme tady opravdu měli léta investiční životní pojištění, tak myslím si, že IŽP jako známý, takže určitě se setkává na trhu s investičním životním pojištěním, ale tím, že už ta informovanost těch klientů je daleko větší a ty možnosti investovat, ty volné finanční prostředky jsou samozřejmě širší, tak i rizikové životní pojištění je teď zastoupeno co nejvyšší míře. Ale právě tady zmiňuji i ty kapitálové životní pojištění, protože ty tady mezi lidmi jsou tady léta, ještě tady nějakou dobu budou a je potřeba se tomu taky věnovat a určitě se s nimi zprostředkovatelé sejdou. Následuje tabulka, ve které máme závažná rizika a rizika s menším dopadem. Takže u těch závažných bychom se zastavili, Ivano. Závažné rizika tady považuji jako důležitý hlavně, aby ten klient dbal na to, aby ty pojištění byly skutečně zahrnuty v jeho pojistce. Smrt, nemocí nebo úrazem, tak to je základní pojištění, který ve většině případů u toho životního pojištění se nabízí. A pokud je člověk sám, tak samozřejmě nehraje třeba to pojištění smrti až takovou roli, ale pokud už má rodinu a má někoho, koho potřebuje zajistit, tak to se nabízí určitě jako důležitý riziko, který by měl mít sjednané. Ale hodně důležitý je riziko invalidity, protože to, pokud by ten klient měl nějakým způsobem nějaký onemocnění nebo úraz, tak toho opravdu zajistí jako do budoucna. Neméně důležitý je určitě závažná onemocnění, pracovní neschopnost, trvalé následky úrazu a dlouhodobá péče. Tak to jsou takové ty opravdu nejzávažnější rizika, který by ten klient měl mít nastavený aspoň na té smlouvě. A potom jsou to zase rizika s menším dopadem, ať už je to denní odškodný nebo trvalé následky nemoci, ošetřené, ať už pro děti nebo i pro dospělé, úraz při dopravní nehodě, chirurgický zákrok, hospitalizace, nemoci i úrazem. Záleží na tom ještě, jaký další jako připojištění si pro nás pojišťovny připraví. A podíváme se na jednání s klientem, což je důležitá složka našeho rozhovoru. Přesně tak, jako jakým způsobem prakticky ten zprostředkovatel jedná s klientem, tak to se odrazí jednak ve sjednaném tom produktu i v šíři tedy těch rizik, který tomu klientovi nabídne, ale má to své opodstatnění v tom, že s ním musíme jednat kvalitně. Čili určitě musíme dbát na to, jestli s tím klientem sjednáme smlouvu, nebo pokud už tu smlouvu má, jestli ji změníme, případně pokud ten klient už chce tu pojistnou smlouvu zrušit nebo má potřebu tu smlouvu zrušit. Musíme jednat kvalifikovaně, čestně a spravedlivě a v tom nejlepším zájmu toho klienta. Pokud s tím klientem se známe, tak ve většině případů už klient ví, pro koho dělám, jakou práci vykonávám, jak dlouho a tak dále, jak jsem zkušená a tak. Pokud samozřejmě mám už před sebou klienta, který mě nezná, tak bych měla mu říct určité informace o sobě, pro koho dělám, koho zastupuju, kde mě najde v registru pod Českou národní bankou, že mám prostě určitý oprávnění sjednávat pojištění a vystupovat vlastně s ním a sjednávat pro něj teda to pojištění. Samozřejmě informace, které mě ten klient sdělí, ať už je to třeba informace o svém zdravotním stavu nebo další informace, které já se od toho klienta dozvím, přesně tak jsem povinná dodržovat mlčenlivost a nikomu je samozřejmě nesdělovat. A za tu činnost, kterou já tomu klientovi nabízím a to jednání s tím klientem vedu, a případně potom už sjednám to pojištění, tak dělám bezúplatně a nemůžu si za to vzít jakoukoliv nějakou odměnu. Pobídku. Přesně tak.
A máme tady poslední slide a ten se týká finanční analýzy, underwritingu a smluvní dokumentace a tím budeme mít řešení opakování první dílu trilogie, který se jmenoval Ukončení smlouvy. Takže závěr úvodní lekce. Finanční analýzu, já to tady mám skoro ne jako úplně na prvním místě, bych to jako nepřednostňovala, ale je důležitá s ohledem na to, jakým já potom způsobem s tím klientem budu jednat a jaký pojištění tomu klientovi budu nabízet. Finanční analýza je důležitá a je povinná, pokud s tím klientem budu měnit investiční životní pojištění, anebo ho budu sjednávat. To je povinná, musím opravdu ty informace o tom klientovi se zjistit. Musím zjistit příjmy, výdaje, jaký má závazky a další informace, které mě udělají takový ten obrázek o tom klientovi. Ona je důležitá, ale i když sjednávám s tím klientem rizikový životní pojištění, protože pokud já ty informace nebudu vědět, tak mu nemůžou být schopná nabídnout adekvátní pojištění a zajištění opravdu jeho potřeb. Takže je důležitá také, samozřejmě často se setkáváme s tím, že ty klienti nám nechtějí sdělit. Jsou zdrženliví a nechtějí sdělit, že má třeba 2 další investiční byty a tak dále. Je pravda, že tohle už je zodpovědnost toho klienta, nicméně já mám povinnost tu finanční analýzu skutečně s tím klientem projít, zeptat se ho na určitý informace a u toho investičního produktu mám to opravdu za povinnost. Důležitý underwriting. Je to prakticky jakoby ocenění toho zdravotního stavu toho klienta. Je to důležitý při jednání toho klienta se ho zeptat na to, jestli má nějaké omezení zdravotní, jestli dochází třeba na pravidelné kontroly k nějakému odbornému lékaři, jestli se s něčím léčí, jestli je náhodou v pracovní neschopnosti a tak dále, nebo má další nějaké zdravotní omezení, protože to už mi jako signalizuje to, jakým způsobem já tomu klientovi budu schopná nabídnout určitý produkt, protože kolikrát je nějaké omezení, který já ani vlastně nebudu schopná tomu klientovi jeho nabídnout. Takže to je opravdu důležitý, hlavně zdravotní stav toho klienta. No a smluvní dokumentace, tak to je prakticky důležitý dokument, který se váže na sjednanou smlouvu a já mám povinnost seznámit toho klienta, jakými teda těmi smluvními podmínkami se to pojištění řídí, co tam všechno je zaznamenané. Hlavně upozornit na výluky, omezení a další praktické informace týkající se jeho pojištění. Takže jsme si zopakovali tu první část trilogie.